Řekněte mu, že mu nechci ublížit. Pardon, paní profesorko, ale nemám vykládat nesmysly. A teď 100krát napíšeš, nemám vykládat nesmysly. Proč jste mi aspoň nenapsali? Takže jste se ucházel o místo učitele obrany proti černé magii. Ano. A neuspěl jste. Očividně. Ahoj, Tome. Harry, Rone. Hagrid se vrátil z dovolený. Ještě by jsem chtěl nahlásit, že Brumbál, tedy že Hagrid odchází z místa na dovolenou. Přichází k nám madam profesorka. Pane profesore Brumbále, děkuji za hezké uvítání. Co pak si přejete, Minervo? Jenom chci, abyste tak krutě nezacházela s mými žáky. Nebo vám něco vyvěští. Pane profesore, počkejte.